15.7. druhý zápis do Mental Health. Dneska jsem se probudil v 5 ráno, v 5.15 a pak jsem asi do 8 byl úplně v píči. Brečel jsem, byl jsem v prdeli, neviděl jsem, nebo vím proč, ale říkal jsem si, že musím vyzkoušet i jiné věci, které jsou třeba i proti jiný srsti, ale musím si být jistý, že nemůžou pomoct. Takže jsem si říkal, že si nechám domluvit psycholožku. A ve čtvrtek v 9, což je za 2 dny, bych tam měl jít. A chtěl jsem natočit ten rychlej vstup jenom takovou jako takový video prostě předtím, než tam půjdu. Protože psycholožka je pro mě něco jako, nevím, když bude věštit z ruky, to je úplně to samý. Prostě já si myslím, že spoustu lidem psycholožky pomohly kvůli tomu, že tak nějak jako zaškatulkovali to, co cítějí, to, jak se chovají, to, co prostě v sobě mají, to, co je trápí a tedy. A spousta lidí, jak jako zjistí, co jim je, nebo když jim to někdo řekne, když jim to někdo tak nějak jako přednese, tak si myslím, že jim to stačí, nebo dokážou se s tím tak nějak smířit, jsou radši, než když prostě by nevěděli vůbec. Ale já tomu nevěřím, tomu nebo já prostě si nemyslím. Já myslím, že psycholog je maximálně tak na to, že to prostě spoustě lidem pomáhá, že si povídají, že jsou v nějaké skupině, možná, že berou prášky, což já opravdu taky nechci brát prášky, protože já mám svoje drogy a nepotřebuji prostě jiný drogy a budu daleko radši hulit prostě, než abych si vzal jakýkoliv prášek skurvený, na který ve výsledku může být závislý. No jako na všem může být závislý samozřejmě, ale nechci brát prášky. Rozhodně nechci brát prášky a celá ta situace prostě mi přijde taková navíc. Přijde mi to prostě, že je to, že když se s něčím pořádáš, tak nebo když prostě něco potřebuješ, když něco v sebe máš a potřebuješ se s tím vypořádat, tak si myslím, že jediný, kdo ti pomůže, jsi fakt ty. A jo, asi budu muset přiznat, že prostě občas prostě pomůže, občas se asi vyplatí. Prostě někomu to říct, někomu si postěžovat, nebo někomu se politovat trošku, i když je to prostě naprosto proti mojí srsti, protože já myslím, že každý z nás jsme zažil nějakou zradu, ať už jestli to byl kamarád, nebo jestli to prostě byl nějaký známý, nebo jestli to byl prostě cizí člověk, je to úplně jedno. Ale vždycky se ta zrada stala jenom díky tomu, že jsme mu dali nějakou amunici, že jsme mu dali nějakou třeba informaci o nás, kterou prostě nikdo neví, nebo jsme mu řekli něco, co se bude dít vždycky. Cokoliv prostě někomu řekneš, tak mu dáváš čistě jenom amunici na to, aby to mohl na to použít. A nebo aby to mohl poslat dál. A ani jedno z toho většinou nechceš. Většinou chceš jenom prostě mu to říct, slyšet, že nejsi ten špatný, plácat po zádech a jít dál, protože ti to prostě jako odhodí od toho smutného momentu, nebo prostě najednou se cítíš trošku líp, ale já si myslím, že lidi si neuvědomují, že se cítí líp kvůli tomu, že přešlo 10 minut a ne kvůli tomu, že to někomu řekli. Myslím, že si neuvědomujeme to, že prostě ten smutek je stejnou součástí jako štěstí, který taky není prostě pořád, není hodinu, není 15 let prostě v kuse. Je to prostě ruku v ruce. A čím víc věcí děláš, čím víc věcí ti daří, tím víc se ti bude věcí srát. Vždycky. Jako myslíš, že, já nevím, Marku Wahlbergovi, když jede, já nevím, 4-3 filmy měsíčně, 3 filmy ročně, tak prostě, že se mu neposere víc věcí, než kdyby točil jeden. Ale zároveň má víc peněz, má větší pozitivum, má větší odkaz, má víc všeho, ale samozřejmě má i míň prostě času, má míň, může se stát víc věcí, může se posrat víc věcí, může se někde nedostavit, může se něco někde rozbít, může se cokoliv. Takhle to prostě funguje, ten život takhle funguje a já si nemyslím, že to, že to někomu řeknu, nebo že mi někdo řekne, proč to tak mám, že jsem vole nenaplněný z dětství, nebo že prostě jsem měl těžký rozchody a pořád se tím utápím nějaký sračky takovýhle, který stejně každý moc dobře víme. Když se na sebe pořádně podíváme, když prostě si nelžeme. Stejně jako každý ví, že nemáš rád mekáče, že nemáš rád KFCčko a tyhle ty píčoviny, ale stejně si radši vole zaplatíme nějakýho dietologa, protože si myslíme, že to bude lehčí, že nám někdo řekne něco, co nevíme. Život je jednoduchý. Život je hrozně jednoduchý. Všichni vždycky víme, co máme dělat. To správný. Ale v tom momentě je kurva těžký a ono občas prostě je lehčí říct do prdele, než ti pomůžeš, než mu pomůžeš. Je to těžší, ale není to správná cesta. Čím více je hodnej, tím více ti děje sraček samozřejmě, protože lidi tě zneužívají. Ale zase na druhou stranu ty chceš, aby lidi o tobě říkali, že jsi hodnej a měli tě takhle zafixovanýho. Což prostě ruku v ruce jde s tím, že občas tě lidi využijou. Občas si lidi budou myslet, že jsi slabý, občas si lidi budou myslet, že si necháváš srát na hlavu. A jsem si rozhodnul, jestli je pro tebe důležitější, protože za 10 let budou říkat, jo, Honza, hej, ty, ten byl hrozně hodnej. Ten to jsem snad v životě neviděl nasranýho.
anebo jestli prostě ta historka, kterou to bude povídat, je, že si na někoho začal řvát a že se ho prostě poslal do prdele hrozně. Protože většinou to stačí jenom jednou, víš co. Lidi si hrozně často, hrozně rádi pamatují to negativum, hrozně rádi si pamatují to, co se stalo špatného a to dobrý, většinou tak moc nevytahujou. Proto musí být hodný hodněkrát a nejenom jednou. Zatím se být špatný stačí jenom jednou. Kecám si dlouho. Chtěl jsem jenom říct, že prostě za dva dny jdu k psycholožce a chtěl jsem přednahrát takovou zprávu o tom, že si opravdu myslím, že je to k ničemu a proč je k ničemu. Tak já jsem to trošku vysvětlil, si myslím. A nevím, jestli tam dohromady, myslím si, že jo. Ale teďka to další video, buď number 3, anebo to, co teďka přeskočí, až se střihne tady to a budu mít jenom košili třeba, nevím, jak to udělám. Mirka přišla vyše. Za 2 kila jsem si musel na sebe nasadit a chtěl jsem to natočit, abych na to nezapomněl, protože si chci zaběhat, takže se na to, už se na to vysedu, až přiběhnu. Ale to video potom bude ze čtvrtka. Ze čtvrtka po té mojí, já nevím, hodině s psycholožkou, hodině a půl. Uvidím, co mi řekne, uvidím, co s tím mi pomůže a třeba změním názor. Rád změním názor, strašně moc, strašně rád bych byl, kdyby mi to pomohlo. Ale myslím si. A jdu do toho s moc otevřenou hlavou, ale uvidíme, jaký to bude za dva dny. Budoucí Jenny, předávám to tobě. Jsem tady, hele, přišel jsem teďko přesně v tuhle tu, je to pak hrozně moc svítí, že jo. Lepší. Teďko jsem přišel domů, psycholožce je 10, tyhle, hrozně to svítí. Zrovna teďko v tenhle moment jsem přišel od psycholožky, ale jsem tady ještě v obchodě a něco nakoupit, ale to asi vedlejší. Každopádně, sorry ten bordel, nasrat, vás, takhle bydlím, jsem prase, no. Každopádně, to, co jsem říkal předtím, tak já si zatím stojím furt, jako je to prostě kamarád, který je zaplacený, nebo člověk, který je zaplacený, že tě poslouchá, ale na druhou stranu cítí se potom fakt trošku líp. A mám pocit, že jsem to říkal, já přesně nepamatuju, bylo to před dvěma dníma, ale myslím, že jsem to říkal přesně, že já vlastně jenom potřebuju to filtrovat, protože to nefiltruju, protože se snažím prostě lidi nesrat svýma problémama, nesrat svýma věcma negativníma a snažím se to nedávat ven, protože je to prostě pro ně jenom amunice a je to pro ně jenom něco, co můžou poslat dál a mě to může maximálně tak uškodit. Na úkor toho, že prostě v tu určitou chvíli, kdy mu to řeknu, v ten moment se budu cítit líp, že on mě poplácá po zádech. Si myslím, že je to nevyvážený a že prostě jako ty negativní dopady toho, že prostě někomu něco svěřuješ, jsou daleko vyšší než ty pozitivní. Rozhodně prostě v dlouhodobém měřítku. Každopádně bylo to fajn, nebo bylo to... Myslím si prostě, že je to fair dát do litra třeba, prostě já jsem dal 600 za hodinu, do litra si zaplatit prostě někoho, kdo tě bude poslouchat, kdo prostě ti to tak nějak odkejve, možná ti dá svůj feedback, trošku ti řekne svůj názor, ale ve výsledku to, co mi řekla, bo já jsem vždycky řekl, co mě třeba trápí, no prostě řekl jsem nějakou určitou netrápí, to bychom se bavili jenom o egu zase a to je jedno, ale řekl jsem prostě určitý moment, který se třeba stal, řekl jsem, co jsem si, jak jsem ho jako, co jsem v tom momentu dělal, nebo jak jsem na něj reagoval. A většinou to bylo právě, že jsem se kouknul, proč to tak je, a nějak retrospektivně jsem prostě snažil být úplně v pohodě a neřešit to. A to jak v dobrých nebo ve špatných prostě situacích, většinou prostě to spláchnu. Protože tak nějak říkám, hele, jestli nasraj, jak je to jenom v tobě, víš co, prostě nemůžeš to, tomu druhému dát najevo, protože prostě ty chceš být ten příklad toho, jak chceš, aby se lidi chovali ve výsledku. A to, co mi na to odpověděla, vždycky bylo jako, ano, máte pravdu ve výsledku, no, máte, říkáte to správně, ten pocit jde z tohohle místa, ale zkuste prostě spíš vnímat pocity, než ten rozum. Což je u mě asi naprosto perfektní jako shrnutí všeho. Ale já si myslím, že to není ta správná cesta prostě. Já si prostě myslím, že že teďko jsme v mládí, třeba do 15 let minimálně, prostě tě hodně ovlivňují rodiče, víš co. Pak většinou buď jsi rebel, nebo to je jedno, ale máš nějaký společenský prostě zásady a ty jsou do tebe rvaný 15 let. A můj point, nebo moje otázka je, co když potřebuješ dalších 10-15 let na to, abys to přehodil v sobě, aby nebylo pro tebe nepříjemný jít proti tomu proudu, ale abys prostě, že nejedeš podle společenských zásad, že nejedeš podle toho, jak ta společnost je nastavená, děti, rodina, práce, všechny takový jako ty pomyslný, umělý prostě popruhy, víš co, maturita a tyhle ty hovadiny prostě jako takový umělý štěstí,
umělý prostě body, který musíš udělat jako dospělý člověk, který prostě jsou důležitý, který tě tak nějak v tom světě jako představují jako že úspěšného nebo stabilního člověka. Myslím si, že to je do nás rvaný a jenom je těžký se přeprogramovat, protože je to do tebe rvaný tak hrozně dlouho a v takový raném věku, víš, kdy prostě se učíš a tvůj charakter se tak nějak jako přizpůsobuje tomu okolí a snaží se tvůj mozek nebo tvoje ego prostě tak nějak svoje nitro přesunout do toho, do té formy, která vyhovuje nejvíc té společnosti. A chápu, že já jsem se sám ztratil asi 4x v tom monologu, Jirko. Ale řekla bych, že mám prostě víc říkat pocity a ne rozum, což znamená, že mám spíš říct, že teďko jsem smutnej, anebo že žádlím třeba, než že prostě no, tak se choval ten člověk jinak, než jsem očekával. A když se choval jinak, tak to není jeho chyba, ale je to moje chyba, že já mám očekávání. Takhle nad tím přemýšlím, jakože prostě, když někdo něco člověku dělá, mě to naštve, tak prostě je to moje chyba, protože já jsem čekal, že on se bude chovat jinak. A on se nemusí chovat podle toho, jak já čekám, on se bude chovat podle toho, jak on chce a jak on prostě se cítí. A myslím si, že to ano, myslím si, že tohle by mi mohlo pomoct tím, že si vypovídám a že odstraním takovou tu potřebu toho stěžovat si u piva kamarádům prostě na různý věci v práci a různý holky a tyhle ty blbosti, který prostě, což většina normálně, nevím jak to říct, většina lidí dělá, většina lidí prostě si postěžuje a pak je většinou v pohodě, nebo v pohodě, prostě je to trošku prostě spadne ze srdce, někde, no, takže tak. Jdu za 2 týdny, za 3 týdny znova, dám tomu pár šancí prostě, protože samozřejmě poprvý nemůže ti nikdy nic jako říct, nic ti neřekne poprvý. Vždycky všichni říkáme, že poprvý je to nejdůležitější, není to nejdůležitější, ale první dojem vůbec nic neznamená. A jestli jsi člověk, který soudí podle prvního dojmu, tak seš na ohled úplně žurák, protože každý může mít špatný den. S každým se mohla vole rozejít přítelky, každým mohla umřít babička, víš co, každým jsem někdo třeba nejet 2 dny a proto je tak nasraný, protože se k tomu prostě nedostal, víš co. Ten kontext je strašně důležitý a to si musím uvědomit, no asi. Každý máme svůj kontext a každý prostě v určitý moment se chová úplně jako než by se choval před 2 lety. Stejně tak, jako by se choval třeba, kdyby měl v ruce kolu prostě, jako když nemá kolu. Debilní příklad, ale je to tak. Ale no, asi tak, to skecám 6 minut, ty vole. Já fakt nemůžu zavřít držku, když občas, ty vole. Když mě to téma zajímá. A teď jsem to já, takže samozřejmě zajímá. Ale takhle no. První zkouška psychologa nebo psycholožky, bylo to fajn. Myslím si, že to spoustě lidem pomůže. Mě to taky, jako dá se říct, pomohlo. Jsem takovej se nestydím za ty pocity možná spíš, nebo prostě je pro mě trošku lehčí, nebo jak to říct, je pro mě není to pro mě už tak důležitý, protože jsem si to teďko hodinu kecal, což je pro mě víc, než jsem udělal za poslední rok, dejme tomu. Za poslední možná i 2. Za poslední 2 roky o mě neví většina lidí vůbec nic z mýho soukromého života. A asi v tom budu pokračovat. Uvidíme, jak se to vyvrbí a za 2 týdny se ozvu určitě znova s tímhletím. Každopádně průběžně budu dávat vidět, co se děje. Jestli mi to nějak pomohlo, nebo jestli to bylo jenom mentální. Ale jsem rád, jsem tak rád, tyhle, že tohle dělám. Já jsem tak hrozně rád, tyhle. Vím, že to, třeba tohle to prostě bude jedno z nejtrapnějších, víš co, nebo prostě takových nejdivnějších, nejbizarnějších prostě formátů videa, který vydávám, ale pro mě je to důležitý, já si myslím, že spousta lidí se v tom najde. A hlavně prostě ta cesta toho, já tak chci vidět za 15 let, já se chci vidět za 15 let prostě tohle to se na to koukat a vidět ten progres, nebo prostě, i kdyby to nebyl progres, vidět to, jestli jsem opravdu, jestli jsem opravdu, co jsem dělal špatně. A neděláme to tak nějak všichni. Nefotíme se, neděláme tohle hovadina, aby jsme se pak smáli rodinnému albu. Neosuzovat, to je hlavní, co jsme řešili minule a teďko taky. Neosuzovat, kontext, ego, všechno je to důležitý, perspektiva. Mental health, díl 2, vidíme se příště.